Po složení toho červa minule si teďka myslíme, jak jsme jako strašně drsní, že jo, jak to všechno zvládneme. Ale je dost možný, že bude ještě hůř. Nebo je to přímo jistý, ačkoliv tohle není tak vážný. Podívejte na toho chudáka, jak se ani nemůže trefit. No, tak ho nějak složíme. Tak. Ale co mě vrtá hlavou nejvíc, to jsou pořád ty podivné hvězdičky. Jak všude možně poletují a pořád nechápu, co to jako znamená. A voda. Že bychom si to ukázali. No, tak jo, já si tohle sejfnu. Takže, my víme, že pod vodou samozřejmě spousta zbraní nefunguje. Funguje tam pistole, ta základní. Samozřejmě zbraně na blízko, to se ví. Taky by tam mohl fungovat tenhle ten zámotek, že jo? No, ale spousta jiných zbraní prostě nic. Je to marné. Raketomet pod vodou podivu funguje. Mohli bychom pochopitelně házet granáty, pouštět snárky a tak dále. Kulomet ale pod vodou ani ráno. Tohle to jo. Tahle ta příšerka pod vodou bez problémů. A tahle ta... No. Tak, asi tak. Jak je vidno, zkoušet si hrát s broukem ve vaně není dobrý nápad. Už to dělat nebudem. Ani náhodou. Ale mohli bychom se o chvilku nechat, proč ne, je to parádní věc. Hele, tam je ještě jeden. Hodíme mu tam dáreček. Haha. Jo, ale teďka ty kouličky se tam zbláznily. Ovšem znamená to, že bude mít náboje. Podívejte na to, to je bezva. Ale podíváme se ještě dolů, mě zajímá, jestli tam přece jenom něco není. A ono to vypadá, že... No není, no. Není tu vůbec nic. To byl hodně marný pokus, ale nevadí. Tohle to dáme, to přeskočíme, to není problém. No ne, my budeme muset nahoru. To znamená pomocí zámotku. A cestou a chramst se nakrmíme. Vyletím. Tak. No, a teďka... aha. Asi tamhle. Dobře. No, je toho tady víc, ale to bychom riskovali pády a tak vůbec. Jak jsme na tom s municí? Chybí nám jedna koulička, no tak to je dobrý. To mi stačí. Ačkoliv pod námi je taky ještě nějaký prostor. Takže možná bychom se tam přeci jenom... mohli podívat. No jo, ale nevypadá to, že by tu cokoliv bylo. Škoda, velké zklamání. Jdeme zpátky nahoru. Ha, dveře. Ale zavřeno. Tady taky. Tak vylezeme kanálem ven. Nákladák. A sakra. Tak tyhle tady dlouho nebyly. Tohle možná nebyla úplně dobrá volba. Je totiž dost obtížný se trefit. Zkusíme tohle. No, to je lepší. Ten laser, ten prostě, ten je bezvadný na tom.
Ale podívejte na to. Lidi, je to neuvěřitelný, ale pokud hráč nezíská kulomet tehda z té kapitoly z těla toho kolegy tam, tedy například pokud kolega přežije a vám je líto ho potom bacit nebo tak, tak normálně kulomet k sehnání je až tady, na počátku téhleté kapitoly. A to taky znamená, že konečně nastala jeho chvíle. Teď opravdu jako je potřeba vytasit pořádně silný kalibr a kulomet to bohatě splňuje. Takže jdeme na to s kulometem. Ovšem tamhle to... A on tam má použitelný kulomet. Musíme ho dostat. No jo, ale on si mě teďka všimne. Možná bude lepší udělat to raketou. Je to jako možná příliš na jednoho vojáka, ale kdyby ten kulomet otočil proti nám, to by mohlo dopadnout hodně špatně. Takhle je to bezpečný. Koukám, že tam měl spoustu explozivních beden. No jo, možná se mi mohl odpálit. Tak. To by ho nejspíš taky sundalo. Mimochodem je bezvá bejt po dlouhý době opět venku. To jako, to je hezký. Horší je, že tato oblast je těma Black Ops jednotkama úplně zamořená. Hele, laserová nálož. Teda, už jsem ani nedoufal, že ještě nějakou potkáme. Jo, tak pozor. Tam je. Vidím ho se tam pohybovat mezi těma bednama, ale já ho asi netrefím. No, to nemá cenu. Dostaneme ho nějak jinak. Jsou tu nějaký vrata. Zavřeno. No, tak zjistíme, co pak tam máme. Tudy se tam neprotáhnu. Ne, tamhle jsou. Ten kulomet má šílený zpětný ráz. Ale když pálíte takhle velmi malýma dávkama, tak je to bezva. Protože to poškození, který to dělá, je obrovský. Jo, prolezeme tam tímhletím kontejnerem a vykoumáme, jestli... věž. Aha, ten si ani nevšim, že to přichází. No vidá, ale zpátky už to nepůjde. Raketa! Teda, to je dobrý. My normálně máme skoro plno, ještě nám chybí jedna. A budeme mít opravdu maximum raket. Sakra, jak nesnáším tohleto světlo. Hele. Hey man, good to see you. Wow, I can't believe you made it past those masked freaks. Those snipers have pinned us down here pretty good. We tried making a break for it, but they know we're here. They're just waiting for their shots, and those bastards are patient. Ale snipři, jo? Tak radši opatrně. Takže máme tady borce s bročkou, borce s útočnou puškou a společně to snad zvládnem, ne? A k tomu hromada nábojů. A ještě nějaký bedinky. A uděláme to takhle. Vida, granáty do útoční pušky. Měli bychom je využít. A baterka, jdu si pro ní, jo. Takže, uděláme to takhle, chlapi. Vy počkáte tady. A já jako obhlídnu tu situaci tam venku.
Sakra! To se mi teď nepovedlo. Jo, a máš to, šmejde. Tamhle na věži je další, sakra, ten je daleko. Možná ho půjde dostat, no, moment. Ten raketomet má laser. Hej, neblázněte! Je tam granát! Krucinál! Kam se poděl ten druhej? Nebo už je po něm? Jo, tady je. Tady je to strašně vohubu. Tak, další věž je čistá. Tamhle bude sniper. Tak, jo. No, vydal, lov sniperů se nám docela vyplácí. Myslím, že jeho sniperka dokonce vypadla ven, takže bychom ji tam mohli najít. Tady jsou laserový miny a všude explozivní krabice. To je hodně zlý. Radši to odpálíme. No, je to tak, vážení přátelé. My nemůžeme odpálit ty krabice. Protože když to uděláme, způsobí to masivní výbuch, masivní exploze celé této oblasti a to se nedá přežít. To znamená, podobně jako tenkrát to měl Gordon Freeman v takovém tom skladu, tak ani tady nemůžeme to nechat odpálit a musíme mezi těma laserama a výbušníma bednama jenom projít. To znamená, že třeba tudy to sice teoreticky půjde, ale bude to hodně nebezpečný, musíme to přeskočit. Tak, zavřeno. Není tam nic vidět, je tu nějaký kontejner, ale tam neskočím. A jinak, jo, pozor, tam jsou hnedka dva. No jo, ale tohle to nemůžu udělat. Jak na to? Tak jedině snad normální střelba, jinak nevím. Jeden mi útek. No jo, no je to celkem problém, přesně pálit během výskoku. No, sakra, zase mi útek. Teďka utíká někam pryč. Možná se tu potkáme. Hádám, že ten šmejd teďka půjde sem. Někudy. Kruci. To je strašně nebezpečný. Vida. Tady byl ten sniper. Možná nahoře něco najdem. No, tak takhle vypadá munice do sniperky. My to vlastně známe už z výcvikového tábora. Takovýhle malý, nenápadný zásobníčky. Může být celkem těžké si jako jich všimnout, když třeba ten terén je nějaký jakoby nepřehledný nebo tak. No jo, ale ta sniperka, ta musela vypadnout opravdu z toho okna ven a to znamená, že se válí tamhle dole. Zajdeme si pro ní. Tak. A věřte nebo ne, tohleto je poslední zbraň Opposing Force. Sniperka. A to taky znamená, že máme samozřejmě optiku, neboli tedy možnost přiblížení, a tak vůbec. Sniperka je vlastně taková jakože protiváha té kuše, kterou měl Gordon. Až na to, že nefunguje pod vodou,
A řekl bych, že má větší poškození než kuše. A hlavně ten dopad té střely je okamžitý, takže se s tím prostě na dálku pálí mnohem sráz. Jenomže musíme si počínat jako opatrně. Tady stačí jeden špatný krok a udělá to strašlivý boom. Teda, ten si mě podal. 8:30. No to snad ne. To je konec. Teď se jako normálně bojím. Ne, granát, ne! Uf. Ještě, že se netrefil. Dokonce sejmul kolegu. Tamhle dole vidím nějakou kostru. No, jenomže brzy bude kostra ze mě. 30 hápek, to je už vážně málo. No jo, to je nápad. Někam se teleportujem a třeba tam najdeme něco, co nás zachrání. Bezva, jdeme na to. Tady už jsme vlastně byli. Tentokrát tu není žádný vědec, ale tohle to úplně stačí. Yeah. No tak to vidíte, jak úžasný tenhle ten teleportovač může být. Tak chvilku si počkáme, mezi tím můžeme nabít naše bouchačky, pokud to některá potřebuje. Tahle ta epizoda, nebo kapitola, je opravdu jako pořád výš, co se týče obtížnosti. Je to, řekl bych, tak nějak srovnatelný s tou kapitolou, když Gordon Freeman vylezl ven a v té mega dlouhé kapitole bojoval s těmi vojáky a alien granty venku. Jo, to jsme zpátky, výborně. Kolikrát ten teleport směrem zpět nás hodí někam úplně jinam, ale tentokrát to bylo dokonalý. Tak ale opatrně. Nepochybně tady pořád ještě nejsme sami. Ha. Jo. Ten si ani neškrt. To bylo dobrý. Tuhle bednu můžem bacit? Vydá! Baterka, to se hodí. Tak. A co ještě můžem? Tohle to můžem taky zničit? Ráda, další baterka. Tamhle už to asi končí. No jo, tam už je průchod. Tak, teďka to uděláme tak, že se vrátíme pro naše kámoše. Byla by velká škoda je tam nechat. Jenom doufám, že omylem nevběhnou do nějaké miny, nebo tak. At your command, sir. Tak, pojďte. Pojďte. Ještě doplníme munici, tak. Náboje nepotřebujeme. Yes, sir. Jdeme, jdeme, jdeme. Je to tady už jako čistý. Aspoň doufám. Pojďte, pojďte. Hádám, že tamhle v tom skladu, nebo co to je, tam už se bát exploze nemusíme. Dělejte, dělejte, pojďte. No tak. Tamhle ten děsně zdržuje, ale má brokovnici a to se hodí. Jasně, že na něj počkáme. No. Nem. Je tu nějaká budova. Polezte dovnitř. Oh. Doufám, že se protáhnem. Pojďte, pojďte.
se bojuje. Jednotky Black Opsu, to jsou Shock Troopsi, myslím. Neblázni. Nemůžu pálit, když tam stojí. To bylo dobrý. Pozor, granát. Sice emzácky, ale stejně. To šmejda musíme dostat. Ahaha. Chceš vyjmout tu věc? Jo, to se taky počítá. Teda nevěřil bych, ale zmakli jsme to naprosto dokonale. Jo, stejně jako za časů Gordona Freemana, i tentokrát se budou ty šmejdi mazat mezi sebou. A my z toho můžeme těžit, když to správně zmanažujeme, a tady se to povedlo na výbornou. Až mě to jako překvapuje, protože to bylo nehorázný štěstí. Vida! Náboje do magnumky. Po dlouhý době. A tady do kulometu. No, prostě s municí do kulometu se teďka roztrhl pytel doslova. Ale ono je to potřeba, protože... ten kulomet, to je naše záchrana. Jenomže nemůžeme jít dál. Tak co budeme dělat? Rytma. A jinak nic. Tady je kanál. Aha. Hele, budem se muset rozloučit. Ale je tu ještě jedna věc. Po dlouhé době konečně taky nějaká tajná oblast. Podívejte na tenhle ten výklenek. Jsou tam krabice. Ale je to vysoko, normálně tam neskočíme. To znamená, že abychom se tam dostali, tak musíme z tohohle nákladňáku skočit sem. Teď tě sem, to je velký skok. Na tu bednu. A konečně jsme tu. A tohle je naše odměna. Lékárna a nálož. To není špatný. No. A teďka teda... budem postupovat sami. Dobrá. Slezeme tam. Tak nevím, jestli zrovna tohleto je místo, kam bych se chtěl podívat. Začíná mě to tady celkem děsit. Ještě, že máme ten kulomet. Je tu strašná tma. A nějaká i kostlivec. Hej! No doháje, ono to tam nahoře pouchlo. Tak teď už se ven nedostaneme. Ani nápad. Chudáci naši kámoši. Tohle se mi nelíbí. Ten tunel je dost široký na to, aby nás tady něco přepadlo. A když se to stane, tak... možná bychom tady měli mít nastraženou nálož, nebo tak něco, já nevím, ale... sakra. Ah! Stůj! Voltigor. Tady. Ještě, že jsme ho dostali. Už nebylo kam ustoupit. Máme už jenom jednu nálož. To znamená, že jich tady určitě bude víc. Tamhle další. Moment. Nastražíme past. To neprojde. No jo, ale ono to vypadá, že on vůbec nejde. Krucinát. To snad není možný. Abych to přeskočil, tak to mě přijde moc nebezpečný. Abych to podlezl, tak to... to sakra... ne, to nebudu riskovat. Radši to odpálíme. No, tak to se nepovedlo. Zatraceně. Máme už jenom jednu nálož a je tam další. Tak to uděláme... tak.
Au. To byla poslední raketa, on tam pořád je. To snad není možný. Došla nám šťáva. Vidím tmu. Tak dost, musíme ho dostat. A hodně rychle. Tak. A teďka si počkáme ve tmě, až se nám nabije baterka. Protože podívejte na tu strašlivou tmu tady. Kdyby nás teďka nějaký přepad a my neměli energii do noktovizoru, tak to je konec. Máme ještě jednu nálož. Tady další. Au, sakra. Ještě máme granáty. Jo, ten dostal. Ne, tam je ještě jeden. Má dost? Nemá. OK. Dobrý. Tak, kolik jich tu ještě může být? Protože já už mám jenom 3 granáty a to mi asi nebude stačit ani na jednoho. Ale voda. No tak. Má dost? Protože já mám. To byl poslední granát. Ještě máme tohle. To je taky výbušný, explozivní, silný. To by na ně mohlo zabrat. Podívejte na to, má to nějaký divný tvar. Tady taky. Tak moment. To je divný, že jich tady bylo tolik, že jo? Jako by se jim tu nějak extra líbilo, tamhle další. Au. No jo, ale přece neprojde, ne? Je tam ta roura. Tak, tohle na ně zabírá. Nakrmit a připravit. Konečně trochu světla. Hele, ty šmejde tamhle nahoře. Kde díra? No jo, ale kromě krabic tady vůbec nic není. Radši se vrátíme a vylezeme tady nahoru. Tak, no to snad ne. Oni chodí pořád nový a nový. Ještě, že jsme to chtěli zatáhnout. No jo, tam musí být nějaký generátor těch šmejdů. A tady je spousta beden. Dobré. Raketa. No, fajn. Máme aspoň 2. Není to moc. Mohli bychom přeskákat po bednách, ale lepší to bude tady. Tamhle jsou taky, sakra. Nemám nabito, jau.
65. Já se vracím pro ty lékárničky. Kdyby bylo nejhůř, máme ještě dost munice na teleportaci. Hlavně nabít a jde se dál. Ale ne, další tmavej tunel. Krucinál. Vylákáme ho ven, tady je to velký, tady to nebude problém. Ale jemu se ven nechce. No nevadí, takhle na něj vidím, on na nás nemůže. Za chvíli je po něm. Tak. Stačí jenom 4. To je dokonalý. Až na to, že za chvilku budeme bez munice, nebo tedy v případě našeho mazlíčka bez žrádla. Tak, hodnej. Další! Sakra, kolik vás tam ještě je, vyšmejdi! To snad není pravda. Tak jo, jdeme na něj. Tak. Tady je to nějaký velký. To se mi nelíbí. Aha, chodíme dokola. Tohle je jediná šance, kudy postupovat. Hele, tenhle ten je malinký. Takhle vypadá mládě toho Voltigora. A skutečně se tím potvrzuje to, že se nacházíme v jejich hnízdě, kdesi v hlubokém kanále. Zajímavé je, že tyhle ty baby Voltigory potkáme jenom na tomhleto místě v celé hře. A to v počtu pouze několika málo kusů. Oni jsou celkem jako snadným protivníkem. I když vydrží celkem dost, v našem případě 60, ale můžou až 120 na hard, tak útočí pouze na blízko. A ty jejich útoky jsou daleko slabší než u dospělého jedince, takže stačí si od nich držet odstup a je to OK. No a taky, jak jsou malinkatý, tak nejsou tak rychlí, takže uniknout jim prostě není nic těžkého. No jo, jasně. Tenhle ten prostor, to je jejich hnízdo. No, ale i když je malej, tak ty tesáky, nebo co to je, dokážou způsobit solidní zranění. Takže raději se s ním nebudeme hrát, ani ho nebudeme brát jako domácího mazlíčka a zrušíme ho. Tak. Ale myslím, že tam byl ještě jeden. Ten se dokonce snaží střílet, ale nejde mu to. No jo, vajíčko. Jasně. Proto jich je tu tolik. Au! Tohle to jsou hnízda. Pořád tma. Kostra, hm? Teda.
Tě chtěl, ale nahoře slyším naše vojáky, to je bezva. Jenomže nám by se vyplatilo tady chvilku počkat. Budeme to sbírat takhle po dvou. No, škoda, že jich tu není ještě víc. Jako jo, počkáme si, no ale zase vemte si, je to úžasná zbraň a když tady máme možnost doplnit si munici, tak byla by škoda toho nevyužít. Tak nabereme ještě pár. No, tak ještě trošku, no. Máme 12 v zásobě, to je sice pěkný, ale... No, nejde to trošku urychlit. Až založíme tu naši farmu, jo, tak samozřejmě vykoumáme, jak to udělat, aby se tohleto tam dalo pěstovat taky, to se ví, a hlavně, aby to rostlo rychleji. Roger that. Check your zone. I was told this is gonna be a babysitting job. Tak dělejte, ještě aspoň dvě a už to bude stačit. No, 18, to už je skoro maximum. Půjdem. It's Shepard. Hey, stand back and I'll cut it. We're gonna need your help. Hele, já mezi tím si tady odskočím ještě něco pobrat, jo? Tak. A zámek je dole. It's a real mess out there. I mean, these things are coming out of the damn walls. Ain't no way around them either. They just keep coming. I heard about some kind of big standoff at the dam up ahead. I say we make our break for it now. It ain't gonna get any better, that's for sure. And I bet they could use our help. Ale to mi povídej, Borče, ta venku. It's good to see another man in uniform. Tam to nebylo hezký. Ale tam dole, hele, to bys nevěřil. Každopádně máme tady doktora, máme tady inženýra, máme tady... Ty máš kulomet! To je jednotka. Tak začneme tím, že potřebujeme trošku vléčit. Tak, dobrý. Podívejte na to. Kulomet, ještě zásobník tady. Je vynikající. Náboje. Krásný bedny, samozřejmě. Tady je snajperka. No, kdybychom ji prostě ještě neměli. Od toho snajpera tam nahoře. No tak tady už ji rozhodně jednoznačně získáme. Tak, ale teď pozor, protože máme tady tři borce a jako palebná síla je to úžasná. Ale my nevíme, jak to prostě venku teďka on se vypadá. Potom, co to blaflo, tak tam to může být všelijaký. Takže nejprve vyrazíme sami na průzkum. Tak fajn. Jdeme na to. Ale opatrně. Protože nevíme, čemu tady po té obrovské explozi vlastně budeme čelit. Podívejte na to šmejda šok trupra tam, ale... Ten si úplně říká, abychom ho picli snajperkou. Jako konec konců máme maximum munice. 15 není moc, ale je to opravdu max. Takže... Tak pojď. A jedna rána stačí. To je vynikající. Ta snajperka má obrovskou sílu. Ale... Je jich tam víc. A je to horší. Chlapi, mám tu problém. Pomoc, už jde sem. Uf. Dobrý, ale myslím si, že potřebuji vyléčit. To víš, tam venku. Něco mě tam škráblo. Je to dost vážný, co? OK. Tak, to bychom měli. Jako, já se bojím vzít sebou celou jednotku, protože tři najednou to se budou navzájem blokovat ještě. Možná se i sami navzájem zlikvidujou. Kdybychom tam šli jenom s jedním, řekněme s tím kulomečíkem, ten má konec konců největší palebnou sílu, tak by to bylo možná lepší, než kdybychom šli se všema najednou. Uvidíme. Ale opatrně. Toho do pytle. Velký Voltigor. No, tak jdeme na to.
Teda to vyšlo dokonale. Paráda. No, ale pozor. To je Shock Trooper. Takhle to zní. Je tady za rohem, skočíme na něj oba, hele. Tak, pojď. No, tak, ale jo, byla to jako spolupráce, hele, jsme dobrý tým. Tady jsou nějaký krabice, rozsypaný. Vidím tam mezeru, ale nic v ní. Tohle to by se dalo odpálit, ale radši se postav trošku víc jako stranou, jo? Jde to stuha, ale jde to. A hlavní je, že to urve i průchod do toho kontejneru. Takže se to dá vlastně považovat za takovou jako tajnou oblast. Podívejte na to. Nálože, hromada náloží a granáty. Prostě super. Jenomže nálože tady radši házet nebudu, když tu máme kámoše. To by mohlo špatně dopadnout. Jdeme dál. Teda, tady to vypadá. Já to tu skoro ani nepoznávám, hele. A to jsem tu před chvilkou byl. Tady tudy neprojdem, to je vyloučený. Tamhle byl ten sklad, no tam je to na hadry. Tam už se nejde dostat. Nijak. Vyloučeno. Tamhle... Shock Trooper. Jak to uděláme? Chtěl bych to... odpálit ty nálože. Nebo nádrže spíš. Třeba ho to bací. Tak. To bylo velký. Je tam furt. Teda, kolik jich tam bylo. Ještě tam jsou ty brouci, hele, pojď na ně. Já potřebuju taky ušetřit nějaký náboje. Nebo prostě počkáme, až pojdou sami. Nemusel by pořád žvanit. Místo toho by bylo lepší, kdyby šel, no tak dělej. Tak. Dobrý, další nálož. Možná bude něco i v bedně. Pročka? Ale jo, to se hodí. Tady to hoří. Kruci, půjde vůbec projít? Hele, počkej tady. A jakože krej to, jo? A my mezi tím dojdeme pro ty druhý dva. Konec konců je to už kus cesty, který jsme urazili. Tak ať se potom nemusíme když tak vracet. Pojď, ty taky pojď a jdem jako oba. Teda všichni tři jdem. No ale nejdem, že jo, ten doktor tam zůstal, no tak jak to? Recon team, check in. No tak co je, tak pojď. You got it, Corporal. I'll be right behind you. No tak už poles, ale... Nevidíš, že tě potřebujem? No konečně. Ach jo. No konečně už běží. Area secure, sir. Polesté, polesté. Check your zone. No, konečně. Tak, ale jak to teďka provedeme? Protože já se bojím, že oni nedokážou prokličkovat mezi těma plamenama, takže nejspíš proběhnou rovně. Takže je to popálí. Otázkou je, jestli je to rovnou nezabije. Yes, sir. Takže prostě tam vlítnem a projdem. Teďka všichni najednou, polezte. Dělejte, dělejte, tam hoří. Area secure, sir. Jsou tu všichni? No, sláva. Je tu nějaká další krabice? Tady je spousta náloží. No radši ne, ale nabijem. Zpátky ke kulometu, to je jistější a náboje do něj ještě máme. Snad to bude stačit.
Tak, ale teď opatrně. Možná bychom zase neměli postupovat společně. Tedy jakože někoho necháme tady. Doktore, ty zůstaň. Ty trouboty taky. No a kulomeči kde s náma dál. Tady tudy asi neprojdem, že jo? Zkusíme to tady obejít. A tam je Voltigor, to je špatný. To by chtělo nálože. Hele, počkej tady, jak když tak to krej a naházíme tam ty nálože takhle. Dáme jich tam víc najednou. Ještě. Tři, no to už by snad mohlo i stačit, ne? Tak, teď to odpálíme, pozor, to bude velký. To přežil. No. Kruci, doufám, že nám kus Voltigora nespad na hlavu. Tak, to bylo docela dobrý. Shock Trooper. Podáme si ho, ale společně. Ne! Krucinál, ty jejich granáty. No, ale zvládli jsme to. Do věže už se nedostaneme, tady je to zavalený. Tak, potřebujeme doktora, jsme na... No, když chodíš ohněm, tak to se nedív, že to pálí. To snad ne, to jsou takový troubové. Tak. No a radši bychom asi už měli jít společně všichni. Už na to nemám nervy. Je to jako s malejma dětma. Oni jsou úplně mimo. Jdeme dál. Tady jsme začínali, ale je to tu zavalený, prostě neprojdem. Ale možná to půjde obejít tudy. No vidá, tady je to otevřený. Kulomečík tam jde zůstal. A vypadá to, že ti letí už nemůžou, nebo jo? Asi ne. No tak vypadá to, že se musíme rozloučit. Tak necháme je tady a půjdeme dál sami. I když, jako teoreticky by snad ještě mohli projít. Nevidím tu žádnou závažnou překážku. Ale už je to jako další level, tak doktor prošel, no. Ten z nich bude nejchytřejší. Že bychom... Přece jenom zkusil ještě dojít pro ty ostatní dva. Jasně, že by se nám vyplatilo je mít všechny. Ale ten kulomečík tu někde zůstal a nevím, co s ním je. Ole sakra. A ten inženýr je taky nějaký zmatený už. Jdem. Hezky dovnitř, polevte. Tak, no. A jsou tu všichni. Ale už se mi je nějak jako nechce pokračovat. No, konečně. Je tu nějaký velký sklad. To je zajímavý. Teda, hnedka dva pásy do kulometu, to je skvělý. Tohle není skvělý. Tam jsou naši kolegové, ale nemají šanci. Protože jak jsem se dozvěděl od jednoho diváka a za tomu patří velké poděkování, tak Gargantua se nedá poškodit běžnými zbraněmi. Jedině výbušnými. To znamená, že se můžou snažit jak chtějí, ale nemají šanci. Nejspíš by to nešlo ani kulometem. Tak, moc se tu jako neukazujte, protože tohle to je mimořádně vážná situace a musíme to nějak pořešit. Doplníme šťávu a vymyslíme, co s tím.
Ale podívejte na to, oni ji nějak dokázali přivázat. A tamhle je výbušnina. Možná, že kdybychom se dostali k tomu detonátoru, tak tu gargantu dokážeme odpálit, ale jak to, že to oni neudělají? Zase ten chlap. No to je podívaná, co? To si to užíváš. Já si to ani moc neužívám. Až se ta gargantua probere, tak to bude zlý. Jak to, že nereaguje na toho chlápka tamhle? No nic, jenomže, jak bychom mohli gargantu obejít? Vlastně by to šlo, protože podívejte na ty skály tamhle a tamhle. Mohli bychom se tam přichytit? Ale je to strašně nebezpečný. Možná už šel pryč. Možná, že bude lepší skočit do vody a najít nějaký jiný úhel. A nebo tu gargantu prostě zrušíme explozivníma zbraněma. Jenom se bojím, aby to neurvalo ty držáky a aby ta věc nemohla dojít až k nám. Tamhle to je taky. Jdeme na to. Jej, to bolelo. Krucinálovi troubové, co to tady je? Did you see that one, corporal? Proč to nezmáčknete, krucinál? Takhle. No, a je to. Teda nedivím se, že naše armáda prohrává. Tak tudy se dál nedostaneme. Mohli bychom tady nabrat náboje, ale je to tak nahoře, že by to bylo asi nebezpečný, ta jako riziko pádu a tak, takže to nebudu riskovat, počkáme si na nějaký lepší zdroj. Ale, hele, jak to blaflo, tak se to tady urvalo a je tu cesta. A navíc zpátky už se nedostaneme, jak se zdá, takže... Asi nám to bylo k ničemu, tam tahat ty naše kámoše. I když je vyneseme ještě ven, tak už tady nic není. No jo. A ten podivný chlápek odešel někam tam a zmizel. Nejspíš se zase teleportoval pryč. Je to rozbitý. A utopíme se. Uf. Tam na tu věž se zřejmě nedokážeme dostat. To je vyloučený. Mohli bychom takhle nahoru na přehradu. Ale zajímalo by mě, jestli to dokážeme projít. Tady. Proplavat skrz a vyplavat na opačné straně přehrady. No jo? Haha. Jo, Gordon Freeman tady taky procházel. A divný ale je, že on tady měl otvor, takže mohl pokračovat, zatímco my... my pokračovat nemůžeme. Ani tudy ne. Vlastně tu není vůbec nic. Přitom by to byla parádní schovka. Ale musíme se vrátit. Musíme se vrátit a nějak se vytáhnout tam nahoru. To bude asi nebezpečné. Ale snad to vyjde. Tak. Jo, jako Spider-Man, že jo. Ten taky používal, no vlastně to nebylo zrovna tenhle ten nástroj, že jo, ale jako ta podoba tam je.
On se bez pochyby inspiroval právě tím zámotkem, to se ví. Ale my teda budeme muset do té roury. Tak pojďme. Ah. Sakra, urvalo se to. Nějaký hnusný kanál. A pořád děsně tmavej. Ah, tudy ne. Tudy možná. Teda to je hnusná břečka. Je tu nějaký písek, radši vlezeme ven. Ale podívejte na to. Ten sud, jo, ty skály a tak. A ty tvary. A skutečně. Je to parádní tajná oblast, akorát je dost velký problém se na ten sud vůbec dokázat vyškrábat. To autoři asi nějak jako moc nepořešili. Protože než se mi to podaří, tak tady strávím věčnost. A sakra. No. Ono to děsně klouže ten sud. Dobrý. Teďka nahoru. Sem. A je tu chudák tuhej kolega s bročkou a municí. No jako možná, že po takhle obtížné tajné oblasti byste čekali nějakou jako lepší odměnu. Já taky, ale bohužel. Nicméně i tak se to může hodit. Kámoši! Shepard, I don't know what those black ops are up to, but it doesn't involve getting us out of here alive. We've got no choice but to fight our way out. Jo, takže jednotky Black Ale neblázněte. Tak jo, jdeme společně, že jo, se ví. Podpoříme naše kolegy v boji. Jak jinak? A sakra, má tam kulomet. Nemáme šanci. Uhni se aspoň. Nebo dělej živý štít, no, to mi pomůže. Nemůžu se trefit, to není dobrý. Se to nepodaří. Jak nemám zaměřovač, tak jsem úplně marnej s tou sniperkou. Takže, to je konec. No, konečně. Dostal to magnumko. Jenomže jeden chudá kolega je tuhej a já skoro taky a máme už jenom tohle. A tady bude bez pochyby mnohem víc. To je vážná situace. Lékárničky, dobrý. Tak. Jo, zvládli jsme je. Ne, ještě ne. Jsme jako nebezpečně dobrý, že jo? Ještě tam byl jeden. Tak. Ne, další tam je. Uhni se. Co to dělá? Ale to byl dobrý hod. Přes tu skálu tam a tak, ale... Jo, on to zvládnul. Paráda. To se mi právě taky na tom Opposing Force líbí, že ty kámoši prostě opravdu mají pořádnou palebnou sílu a nejsou to jenom takový ty úbohý bezpečáci s pistolkou jako v původním Halfu. Takže ty situace, které dokážou kámoši vyřešit, jsou jakoby daleko pestřejší. Kaktus. Tady je zase ta břečka.
Ale nic tu není pod vodou. Chudák kámoš už je hodně zraněnej, no. Ale může na sebe být jako hrdej. A jsem nečekal, že to přežije. Náš zřícený vrtulník. No jo, ale ono tu nikde nic není. Bude muset postupovat tudy. Přes tu hnusnou břečku, ach jo. Tak pojď. Ale společně toho ještě dokážem. Důležitý je se nevzdát. Je tam nějaká základna. Je to tam asi dost velký. Oblídneme to snajperkou, že jo? Tamhle nějaký velký dělo. Tamhle za sklem je jednotka Black Ops, je tam voják, vypadá to, že to dělo asi ovládá. Zatím nás ale nevidí. To je dobře. Bylo by fajn, kdyby to tak zůstalo, protože já ho snajperkou netrefím, už nás asi vidí. Uteč! Ale ne! Jo! Teda to byl zásah. Jenom škoda, že ten hrdina to prostě nezvládnul. Jo, tak vypadá smutný konec. Byl to dobrý týpek, ale bohužel. Vidíte, jaký epický situace tady můžou nastat? Je tu nějaký v písku zapadlý dělo, no, nějaký přepravní vozítko obrněný. Jenom doufám, že to dělo je opravdu neaktivní, ale asi jo. Nicméně ten zvuk, možná by to šlo i zničit. No jo, je to tak. To jsou ale velký dveře, nebo spíš velký poklop. Ale mi to neotevře. Raketa, no sláva, dokonce raketomet. Bezva. Tady jsou nějaký trosky, slezeme tam dolů. Vida, dokonce náboje do kulometu. Ale ne, ale ne. Ale ne! Dokonce dva na jednou. Tři na jednou. Skáče mi to po hlavě. Už to pošlo. Tak nevím, jestli to stálo za to. Ještě pobereme tu lékárničku a půjdeme radši pryč nahoru. Hele, tady je nějaká budova, ale zavřená. A pak tady jsou nějaký vrata a dveře a to je asi naše jediná šance. No tak jo, pojďme dovnitř. Ale ne. Tam jsou taky. Jdeme na ně. Měl tady rádio. Adrian, is that you? Listen, we're holed up across the mortar field, but we're pinned down by a group of black ops. We'll open the bunker door, but you better get over here quick. Ale to spojení nebylo nejlepší. A jako jasně, ty dveře bunkru by to chtělo otevřít. Jenže jak to udělat? Asi. Zdá se, že už se to vyřešilo. No tak jo. No jo, kámošovi to nějak nevyšlo. Otevřel nám je, ale dostal. Teda. My dostáváme pořádně nařezáno od těch Black Opsáků. A touhle vysílačkou se nedovoláme, smůla. Jenomže co tu budeme dělat?
Tohle můžeme odpálit, proč ne? Můžeme dokonce skákat po bednách. To je taky úžasná činnost. A hele, možná bychom se mohli protáhnout mezi těma trubkama. No jo? Je tu dost těsno. Ale aspoň tu není taková tma. Asi jde dolů. Chruci, to je šmejt. Tam se nedostanem. Aha. Jo. No, takový přepadení jste nečekali, vy prevíti. Mají tu hromadu beden. Raketa, dobré. Nalož. Laserová, super. Teda, tohle už ani nepoberu. Tak to znamená, že by asi stalo za to se teleportovat. Ale ještě předtím by bylo dobré to tady vyčistit, protože kdo ví, kam nás teleport potom vrátí. Úkryt pod schodištěm zklamal. A hele, to jsme tady. Aha. No jo, takže sakra. Tyhle ty jsme ale strašně dlouho nepotkali. Fuj. No, jak se to asi ovládá? Aha, takhle otočit, takhle odpálit. A takhle měnit dráhu letu. Jo. Tak to zkusíme. Byl to zásah, ne? Jak to, že ty dveře tam pořád jsou? No, to už je lepší. Ale ne, ale ne. Sakra vedle. Jeden je tuhej. Tak. Jako nejsme zrovna nejlepší dělostřelec, ale je ještě chvilku a možná dostanu i toho posledního šmejda tam. Konečně! No. Ale hlavní je, že jsme dokázali rozbít ty vrata tam. A teďka zkusíme ten teleport, uvidíme kam nás to šoupne. Aha, no jo, spousta těch míst se potom začne dokonce opakovat. Něco podobného jsme už tady měli, možná je to trošku jinačejší, ale asi ne o moc. Dobrá, tak nejprve skočíme tamhle. A teď si to promyslíme. Tam je granát a náboje do magmumky, to by se docela hodilo. Granát, máme jich málo, magmum munice by byla taky prima. Tamhle je ale baterka a léčení. Nicméně lékárnu nepotřebujem, takže já jsem spíš pro ty náboje. Tak, dobře. Dobře. No, vida. Ještě hromada nábojů, byly tam i rakety, super. Tak, no ale, my jsme tam nechali ten jeden zásobník, že jo? Dostaneme se tam takhle, bude to? Sakra, nejde to.
A tak... jako láká mě to si tam pro něj zajít, ale kašlu na to. Půjdeme dál. Tohle to se prvé otevřelo a ty prvíti vlezli ven, ale už je to zavřený. Takže bude muset dveřma. Voltigor. Neprojdeš, co? Seš tlustej. No, sice tlustej, ale taky dost tuhej. Kruci. Jedeš? No, vydá. Slyším vrtulník, to budou naši. To je černý. Ne, to nejsou naši. Ale vypadá to, že tam má svých problémů dost. No jo, i Black Ops jednotky mají prostě svoje vrtulníky. Ale možná bychom jim to neměli kazit, ne? Užívají si mezi sebou. A sakra. To je špatný, já na něj nevidím. Hej, nech mě. Voltigor asi nepřežil. Tak jo, ten vrtulník musí dolů, to je jasný. Ne. Neměl bych ty rakety takhle šrádat. Máme jich dost, ale stejně. Jakmile dojdou, těžko ho dostanu dolů. Tak, zásah. Tak to nestačí. No. A pojď. Zatracený brouk. Najednou takový ticho. Až mě to překvapuje. Lidi, tady to vypadá fakt hnusně. Náboje do snipky, no ne. To se nevidí často. Nabijem si a seberem je. Tamhle to je možná cesta dál, i když kdo ví. Jenomže tady vzadu vůbec nic není a tudy to nepřelezu. Musíme na to jít jinak. Tady hoří nějaký konťák, ale nic tam není. Tady je další konťák. No vidá, munice. Tak, už máme, myslím, na další teleportaci, jasně. Ale nebudeme ji ještě zkoušet. Možná, že to půjde obejít. Tak ne, nepůjde to obejít. Ale, no jasně, vyskočíme nahoru, tady po té ventilaci až sem na střechu. A teďka... Hrát si na provazochodce pod proudem, to si myslím, není dobrý nápad. To by asi bolelo. Takže... Slezeme tam a zkusíme se protáhnout. Raketomet. Aha. Jo. A proud je vypnutý. No, teď to bude jinačejší. I tak je to ale celkem vejška. Opatrně, opatrně. Tak.
Vidíte, ty normální provazochodci to dělají, tu rovnováhu získávají tím, že nesou takovou dlouhou tyč. A my místo ní neseme kulomet. Je to taková asi vojenská technika. Ale hlavní je, že jsme dokázali projít až sem, i když nevím, k čemu nám to je. Aha, už asi tuším. Tudy se dostaneme dovnitř. Ať už je tam cokoliv. Vypadá to jako nějaká vrátnice. Jako garáž, ale vrátně tu není. Nechal nám tu ovšem pěkný věci. Kde pak? Tohle neotevřu. No... Tenhle ten to zkoušel otevřít a taky mu to nevyšlo. Sice zvláštní metoda, ale jak je vidno, selhala. A tenhle ten se netrefil. A ovšem, strop je tady nízký, ale stejně to tam dokázal hodit až k nám. To mě štve. Budeme ho muset dostat. Že munice do kulometu se tenčí a já se bojím jí dál používat na tyhle ty šmejdy. Lepší bude si to šetřit na něco horšího. Tam se bojuje, akorát nevím kdo s kým. Jsou tam naši nebo Black Ops? Nevím. A to asi nebyli naši. Se mi nepovedlo. Neprojdeš. No, on se o to ani nesnaží. Krucinál, jak to, že mi to s těma minama nevychází? Teď abych to odpal, protože já se bojím to podlíst. No nic, no. A v tom Opposing Force je těch min celkem málo a já je ještě takhle jako nedokážu ani využít správně. Sakra, ten je tuhej. A konečně. Teď už je opravdu tuhej. A jo, to byly Black Ops jednotky a sakra, tamhle další. Kolik jich tu je? Vemte si, jak je to tady najednou ostrý v této kapitole. Najednou je těch shock trooperů a voltigorů desítky. To je hrůza. Sežer ho! Ale nepovedlo se mu to. Tenhle ten jeden Black Opsák prošel, ten druhý taky, sakra. Když je teda pokusaný. Vypadal zraněně. Brát, ještě máme Magnumku. To je parádní zbraň a munice máme dost. Hele, tam nahoře je nějaký strážník. Asi odpočívá. Nebo umírá. Ale nejprve to tady prozkoumáme. Raketa. Tak, to není špatný. Vylezeme potom autáku. Tak. Now don't hurt me and I'll tell you a secret. I've been hiding up here listening. These black ops have some sort of bomb. I think they're planning on blowing up the base. No, why do you think they would do such a thing? Bombu? Hele, naši to tady chtěli zbombardovat a už to se mi nelíbilo. Ale odpálit to tady nějakou atomovkou nebo tak, to by bylo vážný. To bychom asi nepřežili. To se mi nelíbí. Musíme je zastavit. Thank you.
naší garáže. Není tam nikoho vidět. Jo, vlastně jo, tamhle, podívejte na něj. Jenomže přes ty mřížky ho asi nepůjde trefit. Slezeme dolů. Teda dokonce ani flavorem ta moje přesnost není nic moc. Ale zmakli jsme to docela dobře. Mohlo to skončit hůř. Hele! Are you crazy? I'm not opening this door until someone turns that bomb off. Já nepatřím k ním. Žádnou bombu jsem tady... To znamená, že ta bomba je tady? To znamená, že on to asi ví? A že už jako je připravená na odpálení? To není dobrý. Musíme tu bombu najít. Be careful with that thing. One false move and this whole facility is gone. I've got it covered. You just keep your eyes open. There's still some targets running around out there. Škoda, že ten rozhovor skoro nebyl slyšet. Ale prostě to je ta bomba a oni ji tam připravujou. Bohužel jsou dva, takže na ně bude muset vytáhnout něco lepšího než je pistole. Tohle to by ale... mělo zabrat. Krucinál. Dokonce je tu návod, jak to udělat. Doufám, že je tu i návod, jak to vypnout. Tak. No, žádná bomba nebude. Na to rovnou zapomeňte. That was a close one. You better get in here. It's not going to be easy from here on out. The only way out is through the level 4 storage unit, but it's a mess down there. The Black Ops were using it as a staging point until the aliens came in. If you do make it through, make sure you have them come back for us. No, hele, my už jsme zažili takovýho bordelu, že nás jeden další tam dole v tom skladišti nezastaví. Aspoň doufám. Ale můžeš jít se mnou. Let's get the hell out of here. Aspoň chvilku. Hele, to je zase ten chlap. Vypadá to, že on tu bombu znova aktivuje. No to ne, jdeme na něj. Jenže tady je to najednou zavřený. To vypadá, že ten chlap spolupracuje s těma jednotkama Black Ops. Sice nám několikrát pomohl, ale nejspíš i on chce to tady všechno vyhladit. Oh, to je v čoudu. Co budeme dělat? Náboje, spousta nábojů. Docela slušní zásoby. Další laserová mina. Doufám, že se mi s ní podaří taky někoho zlikvidovat. Tak, nabijeme si. A možná bychom mohli se zkusit teleportovat, že jo? Je, tady to známe. No, tak jdeme je zrušit. Velký jezírko života, až na to, že my ho vlastně vůbec nepotřebujeme. Škoda, no, ale tak to nevadí. Ah, to mě štve. Kde pak je ten strážník? Nechal tady pistoli a umřel. To je divný, že jo? Tak se říkám, jestli to není naše vina. Jestli třeba to nesouvisí s tím teleportem. No, to je smutný. Ale aspoň to bylo rychlý, že jo?
je to tu, vážení přátelé. Ani se tomu nechce věřit, ale před námi je závěrečná kapitola. A jak je vidno, bude to velký a temný a plný krabic. Hele, vidím tamhle nějakou ruku, kdo pak to asi bude? Tak jak na něj, že bychom konečně dokázali správně využít nálož. Tak pojď. Jak bolest. Haha. No, skvělý, jenomže je jich tam daleko víc. Dokonce vražitkyně do toho. To je vážný. Dobře. Další je dole. Možná, že to byl už poslední. Teda co to je za příšerný zvuky tady? Nějaký přepravníky. A tamhle se mi zdá... No, to bychom měli. Podívejte se tamhle nahoru, jak je tam ta beta. Normálně se dá rozbít. A dokonce z té bedny něco vypadlo. Baterka a letárna. Ale... já nevím, jak se tam dá dostat. Opravdu, jako... přijde mi to nemožný, protože na tuhle bednu nevyskočíte a i kdyby se to povedlo, tak to ještě nestačí, protože tohle je pořád moc vysoký. A odsaď? To prostě není šance. Takže možná je to nějaká tajná oblast, jakože, ale já vůbec nevím, jak by bylo možné se do ní podívat. Takže pokud víte nějakou cestu, která tam vede, tak rozhodně budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, protože já opravdu netuším. Že bychom si pod nohy drhli raketu, no tak rakety jump tady v Half-Lifeu nefunguje, takže to bychom si nepomohli. Teda to je děsný kravál. To je hrůza. Zatracený krabice. No, ale to snad byly už poslední. Jak to provedem? Tamhle to pokračuje, ale není šance proběhnout. Jedině jít okolo. Prakticky neslyším vlastního slova, to je děs. Sakra! Já ho snad nedostal. To nepůjde. Musíme jít tudy. Hmm.
tady to někam pokračuje. Vytasíme nějakou pořádnou zbraň. Asi kulomet. A jdeme dál. Ten strážník měl pravdu. Opravdu je to tady dole pořádný maso. Taková hromada vojáků. To byl granát. 46 HPček. Vidra, baterka, no lékárničky, jo, tak jo, je to OK. Není důvod k obavám. Vyskáčeme nahoru. Tak. Trošku moc skoku. Tady se kymácí nějaká krabice, ale není možný projít. Ovšem tamhle zůstala jedna bedna zničitelná. Je tam granát. No, a to mi za to stojí. Já si pro něj dojdu. Sice to znamená to tady znova obejít a znova vyskákat až nahoru, ale granáty se hodějí. Tak. Teda, tam se bojuje. Vypadá to, že tam jsou jednotky Black Ops a k tomu Voltigorové a Shock Troopři a tak dále. Ještě, že ty granáty máme, teďka se budou hodit. Hodíme tady nálože. Tak, ještě další granáty, no, šup tam s tím. Bezva. Au, sakra, šmejde. Kam šel? Dostaneme snipkou. Jestli se ještě ukáže. Ja. Konečně. Tak. Jenomže ten pát až dolů by nás přišel draho. A to by bylo hodně bolestivý. Pokusíme se to přeskákat. Bude to sice nebezpečný, ale když to vyjde, tak nestratíme takovou hromadu HPček. Teda. To je ostrý. Jo, OK. Tak, teďka kam? Necháme je bojovat, jo, nebudeme narušovat jejich party. Au, ale oni narušou mě. Teda, začíná to tam být dost špinavý. A co teď? Jak se dostaneme dál? Protože ten pád mě spolehlivě zlikviduje. Mohli bychom možná skočit tady na vršek toho přepravníku. Jo, dobrý. Tak, teďka po těch bednách bychom už snad mohli dolů. To by asi šlo. A nebo půjdeme ještě sem? Tak. Dobře. No a jsme dole. Doufám, že tu najdu nějaké léčení. No, vida. Zrovna tu je. Tohle se neotevře. Jinak je tu prázdno, takže akorát pobereme, co z nich vypadlo. Munici, zbraně a tak. A jdeme dál.
guess you're a good guy, Corporal. Listen, you've got to get down below. There's something coming through, and it's the nastiest looking thing yet. Some of your buddies went down there a while ago, and I haven't seen them since. I've got some weapons I've piled up in here. You better take as much as you can carry, because I think this is it. Good luck, Corporal. Jo, taky si myslím, že tohle je ono. Takže říkáš nějaký portál, jo, nebo co? No, když vidím tu výbavičku, podívejte na to, HP stanice, HF stanice, dva zásobníky do kulometu, do snipky, do magnumky, k tomu hromada beden, určitě plná věcí, nebo taky ne. Ale zkrátka, to vypadá, že je to tady. No, bereme to všechno, nabijeme si maximálně, abychom byli jako ready, aby se nám nestalo, že tam vlezeme a najednou zjistíme, že máme poloprázdný zásobník. Doplníme, kolik munice jenom doplnit půjde. Zničíme zbylý bedny, ale rakety, to se hodí. Tak a... Hele, půjdeš se mnou? Zažiješ něco velkého, víš? Budeš o tom moci vyprávět a tak. I když pochybuji, že to přežiješ. Ale pojď, půjdem. Sakra, co to je? Tady fouká strašně vítr. Ale krabice. A, byl tam zásobník. Teda to je síla. Dělej, pojď. Musíme to projít. No, to zvládneš. Možná. Dělej, až na ty schody, tady už to bude OK. Jenže on to asi nezvládne. Smůla. Nedokáže to. No jo, ten vítr je moc silný na něj. Podívejte na to. Je tam nějaký otvor a dveře. Když vlezeme na ty bedny, tak se tam normálně dokážem dostat. No, to je šikovná tajná oblast. Dvě baterky, to se hodí. Zvláště když asi tušíme, že nás čeká velkolepé finále. Nálož. Munice, hezký. Škoda, že ten Polda nemůže jít s náma, no. Tak. Možná by ještě nebylo špatný zjistit, kam vede teleport v posledním levelu. Což je právě tady tento. Zkusíme to. No ne, to je zajímavé. Tamhle nějaký ostrůvek, skočíme tam. Jo, kanistr s hromadou nábojů. Au. A to nás šouplo sem nahoru. No, můžeme se vrátit, protože normálně se sem dá dostat, když vlezete tady po tom laně. Zajímavý je, že to je normálně jezírko života. Sice malinkatý, ale to je úžasná věc. Au! Sakra. No jo, je to vejška. To musí být to, o čem mluvil. A tam vedou ty divný světýlka. Zdá se, jakoby to ožívalo. Skoro to vypadá, jakoby tam něco bylo. Teda, to je věc. Asi bych se měl začít bát. Jakoby něco chtělo projít skrz. Oh.
To je ale velký hnusný červ. Fuj, a jak mu smrdí z huby. Gene Worm je vlastně finálním bossem Opposing Force. A patrně to bude nějaký jakoby nejvyšší asi představitel nebo možná velitel těch invazních jednotek rasy X tady na Zemi. Oproti Nihilantovi se s ním bojuje trošku, řekl bych, i jednodušejc, protože ten souboj netrvá tak dlouho. Ten Nihilant byl schopen hráče často teleportovat, takže se to tak nějak jako protáhlo, kdežto tady s tím obrovským červem, to je celkem svižný. Ale taky musí hráč přijít na to, jak si s ním poradit. On sám o sobě se skoro nepohybuje. Jenom tam tak jako stojí před tím portálem, nebo leží, nebo co to vlastně dělá. A případně kolem sebe máchá těma chapadlama. A nebo taky plive na dálku takovej toxin. Ale především je potřeba zjistit, jak na něj, protože on má obrovskou hromadu HPček. V našem případě 1080, maximálně může mít až 1200 a to je strašně moc. Ale není to tak, že byste do něj mohli pražit a on ty HPčka bude hnedka ztrácet. Protože nejprve je nutné najít zranitelné místo. A to najdete v případě, že se podaří takovými speciálními lasery, které tam jsou, zasáhnout jeho obě oči. On je pak zavře a v ten moment otevře na hrudi takovou kouli a to je právě zranitelný bod. Potom se opět zatáhne, on zase otevře oči a ten postup je nutné zopakovat. Takže v podstatě tohle je taky takovej boss, na kterého musíte vymyslet nějakou taktiku, vymyslet jak na něj, protože nestačí ho jenom pražit. To ne, to byste nedopadli dobře. Ale kdybychom prostě měli porovnat obtížnost Nihilanta s tímhletím Gene Wormem, tak já bych řekl, že tenhle ten červ je lehčí boss. To asi ano. I když, jasně, samozřejmě i on dokáže hráči pořádně zatopit. To ještě uvidíme. No, je to tu. Vylezeme zpátky po laně a nejprve se doléčíme. Tak, a teď se do něj pustíme. Bude to snadný. Normální palba nemá cenu. Hele, tamhle nahoře jsou ty kuličky. Mohli bychom doplnit munici, ale to je strašný riziko, to ne. Musíme využít ty laserové zbraně, co tu jsou, a napalit mu to do té bulvy oční. Pojď. Tak. Oslepený, je to brutální. Ale ono to tady bortí. Au, fuj. Ještě druhý oko. No tak. No. A tamhle to je zranitelný bod. Jenže si to kreje. A ještě sem teleportuje šmejdy. Dostanem ho. Je někde pod náma. Hodíme tam nálož. Ne, myslím, že už je tady pod náma. No jo. Tak dostanem ho takhle. No ty šmejde. Jak to, že jsem povedlo utíct? Kam šel? No, třeba už je po něm. Rozhodně pojďme na další úder. Tak. Ale ne, on to zničil. 40 hápek. To není dobré, že? To je konec. Musíme se léčit. Normálně nás spražil tím svinstvem, co plive a úplně všechno pryč. HPčka, zbroj, všechno. Jde o to, že když v tom prostě hráč zůstane a nechá se pražit, tak je to strašlivě silný.
A nejhorší na tom je, že on tu arénu postupně ničí, třeba teďka už tady není most. To znamená, že my budeme muset na druhou stranu jedině tím, že se tam přitáhnem. Oh! Tak teď jsem dostal pořádnýho lepáka. Ještě, že je tu tady to jezírko. Ale teda nedaří se mi ani trošku. A ta věc tam pořád je. Jo! Snipka! Sakra, já tam nevidím na něj. No nic, je to marný. Dalšího šmejda si povolal. Vůbec nevím, jestli se mi daří toho červa trefovat nebo ne. Zkusíme příště nějakou jinou metodu. Jo, tahle bude dobrá. Prostě tam navedeme pomocí laseru raketu přímo tam dovnitř. A to se prostě musí trefit. Jo, honem. Ne. Sakra. Konečně. Tak, a teď něco zažiješ. Kam to lítá? Tak, to byl zásah. Dělej, zvedni se, nevidím. Pozdě. Takže zase nahoru, jdeme se léčit. Mezitím natankujem kulomet. A ještě máme dvě rakety, no. To asi nebude stačit. Ale uvidíme. Ne. Jo. Tak pojď. Tak co, jak ti chutná tahle planeta? So, Corporal Shepard, we meet at last. Please don't think that I've been avoiding you. A great many matters require my attention in these troubled times. I do hope you understand. And now I require a further indulgence on your part. I cannot close my report until every loose end has been tied up. The biggest embarrassment has been Black Mesa facility, but I think that's finally taken care of itself. Quite so. But there is still the lingering matter of witnesses. I admit I have a fascination with those who adapt and survive against all odds. They rather remind me of myself. If for no other reason, I have argued to preserve you for a time. While I believe a civil servant like yourself understands the importance of discretion, my employers are not quite so trusting, and rather than continually subject you to the irresistible human temptation of telling all, we have decided to
convey you somewhere you can do no possible harm, and where no harm can come to you. I'm sure you can imagine there are worse alternatives. Hej, počkej! Já takhle nechci skončit! Smůla.